Zdravím vás všechny, já jsem Háňa a ráda bych vás pozvala na náš první domácí zápas proti Elite Praha, který se odehraje na hale Dukla ve 14:00 v neděli 28. září. Jste všichni srdečně zváni. Ahoj, mé jméno je Radek Valeš a rád bych vás všechny pozval na druhé kolo Autokant Extraligy, které se odehraje v neděli 28. 9. v 17:30. Tak neváhejte a přijďte všichni na Duklu.